A já jsem Maki a vítám vás dneska u dalšího Flee the Facility s Vendou. Chcem si to prostě zahrát a bavilo vás to v minulém díle, co jsme vydávali na můj i na Vendův kanál, takže se to jdem se opakovat. Doufám, že nebudu hned na poprvé chytat, protože to nesnáším, protože mi to nejde. A teď? A teď, co? Sakra. Ne, dobrý. Škoda. A ty taky ne, tak dobrý. Ty taky ne. Já jsem doufal, že třeba aspoň já najednou tam budu prostě, Maki. Díky bohu, že ne. No, já ti dám díky bohu. Omlouváme se, když uslyšíte nějakou ozvěnu, s Vendou sedíme naproti, takže to je dost možné. Taková ta klasika, že? Ano. Mám ten, já se, proč jsem chtěl říct, že mám telefon? Já nevím. A máš ho? Počítač mám. Já ještě žádný nenašla, teďka jsem v té velké místnosti. A jo, je tady. Já už to tady hackuju. A jsem tady s někým. Ej, ne, co? On to pokazil. A já mám vyplý zvuky. Proč se mi to pokazilo? Mně se tam neukázala ta čárečka. Jo, to se mi taky jednou stalo. A já nemám zaplý zvuky, takže ho neslyším. To je blbý, co? To je hodně blbý. Já si taky myslím. A teď se mi čárečka ukázal. A já neslyším zvuky a nechci si to přepínat. Další hře už budou slyšet. Teďka to bude takový to. Buď mě zabije, anebo... Ne. Že jsem to zakřikla. U tebe? Naštěstí jsem viděla modrý světlo. Modrý světlo? Jo, je modrý. Modrý světlo nemá teďka červený, ale modrý. To je divný, ne? Jo, nevím. To by uvidím poprvé. Jo. Já doufám, že jsem mu utekla. No se o to teda zvědavej, když říká, že modrý světlo, tak to fakt... No, je modrý světlo. Mám to hacknutý. Ne, on je tady. Kde? Ve velké místnosti. A jde za mnou. Tak má tě rád? Třeba ne, tě já sleduje, utíkám. Co? Ale to úplně na hově, jak ho neslyšíš, takový to. Je, on je u mě někde. No a někde mě tady nahá. No jo, fakt, že modrá. Že jo, hustý, co? Jenže on je prostě blbý, jako nevidím. A tak jako v pohodě, utíkej mu tam, my to dejme si tím hacknem a pak prostě všichni zdrhnem. Dobře. Jednoduchý jako facka. To je úplně na houby. Radši bych našla nějaký dveře. Už jenom poslední počítač. Já vím, jdu si už najít dveře. To byla celkem rychlá hra, ale ještě najít ty dveře. Najdem. Budu v to doufat. Třeba tudy zahnu. Zelený... Tady ne. Doufám, že jsem blízko. Ha, mám dveře. Super. Čekám na vás. A máš počítač? Ne. Jak jako ne? No nemám, já nemůžu vůbec najít. Aha. Huh, super. Jsi, ale jako jakých dveří? Já nevím. Jestli šip... Jo. Dobrý den. Super. Tak já ti stoupnu na hlavu, počkej. Ne, hlavně mě neodstrkuj, prosím. Tak. Proč stojíš na hlavě? Dobrý. Super. To bylo, to bylo nějaký fakt rychlý. To bylo rychlý. Oho, a zrovna je na naší straně. No. No jen tak? No to teda. Jak teďka si počkáme na další hru, takže... Ano. Tak jo, máme tady druhou hru a nechytám. A Venda taky ne, ale houby vidím. Já taky, no. Totální nic nevidím. Ale v podstatě tohle to byla jakoby mapa... Která byla světla. Jo, jinak tam byly samý dvě tmavý. Ne! Savitar a on se objevil přímo vedle mě! Nebo najednou prostě šup, jako kdyby tam prostě si luskla prstem a jednou vedle mě a já pak co? Já houby vidím, já nevím kam jdu. To je pěkně debilní mapa. Co se stalo, já jsem ho nějak obechcel. Jo? A teďko jsem u toho počítače, co on byl, co se tam spavnul. Sakra, tyhle lidi, vidíte něco? Já totiž ne. Já myslím, že nic taky nevidí, když ty nic nevidíš. Já slyším. Tak pozor, on je myslím, že zelený. Aha. Aha. Ajajajajaj. Jdem ho zachránit. Běž. Jenže já nevidím. To je úplně na houby, já ho nevidím.
Já zatím hackuju, takže v cajku. Ok. Já se fakt snažím, ale ono to fakt není vidět. Dělej, hackni to. Jo, je fakt zelený. Jo? Jo, teďka mě fláknul a už mě taky táhne. Ne. Ježíš, tak jo, počkej jinak. Ale chápeš to, on u něj stojí a nikam nejde. On mě položil k němu. Aha. A odešel. Já vám jdu na pomoc, no. Ne, jako je tady bacha, jako někde furt tady obíhá. Já teďka akorát vstanu. Pojď nahoru. Víš to, že je furt tady. Nebude čekat, že tady budem. Je přišel. Aha. Aaaa! Ne! Drhám, sorry. Ne! Počkej, já se v uličce slepí. Ahoj. Zdrhej, nech mě bejt. My jsme jenom dva. Aha. Cože? My jsme jenom dva. Oni se odpojili. Do no, nevadí. Počkej, on mě neviděl. A on tě možná nechá, ale tenhle je celkem hra na hobby, jsme tady jenom dva a dobrý hráč k tomu ještě. Ne! Maki! Jsme v háji. Ne! Jsme v háji. Do hajzlu. Ten už mě jde zabít. A jo, no, hold smula, to se stává. No jo, už mě táhne. Ale je tak blbá mapa, tady se fakt prostě tady nic nevidíš, kudy jdeš a tak. Jo no. Aha, on mě nechal. Už ne, už mě zase chytil. Nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Třeba v další hře to bude lepší. Viď? Snad. Snad. My jsme oba dva mrtví. Ne, lidi, Benda chytá. Doufám, že mě nechytneš, prosím, buď hodnej. Buď hodnej, Vendo. A proč bych měl být hodnej? A proč ne? Proto. Mohl bys být hodnej. Ne. Jo. Tak jo, Maki, kde tě máme? U počítače. Mám zelené kladivo, připravené jenom pro tebe. Fakt? Jo. Jenom pro tebe. Tak pojď. Já věděl, že tady budeš. Ne! Já byla si ticha. No já vím, právě proto tady najednou slyším ticho. Aha. Aha, to jsem nebyla já. Pej, nic není. Maki. Ano. Kam pak jsi šla? Pryč od tebe. Proč pak, ty si mě bojíš? Ne, ale nechci být u tebe. Vážně? Ano. Teďka jsme tři u jednoho počítače. Jo, no já jsem a někdo to zesral. Takže já si hodit hezky tady do toho mrazáčku. A... uvidíme, no. A koho jsi měl za sebou mrazáčku? Ne, do mrazáčku teďko dávám. No, koho? Vůbec aha, nevím. On se odpojil. Ne, neodpojil. Někdo se nám odpojil. Bochy. Yeah. A mám jenom 4 počítače zatím udělaný. Kde pak tě mám? Pryč! Já tam nejsem! Maki! Ne! Právě jsem udělala počítač! Maki!
Jako dobrý, ten cápek, co tady jsem ho chytnul, tak jako neustále umírá, takže to jsem rád. Aspoň potom budete už jenom dva. Jo? Mhm. Tak jo. Sakra! Ale proč nejde ten kluk? Nevím, a tak... Co? Příče se na ní vykašlu. Aspoň co chytnu znova. Tebe si chytnu znova. Jo, tak pan Savitar přišel. Já ještě budu dlouho na zemi, takže v klidu. Ne! Tak. Prosím, utíkej. Dobraž. Tohle sem dám. Tak, je po něm. Nádhera. Utíkej, Market. Když kam si utekla? Vy jste zdrhli sem? Ne. Kam jsi zdrhla? Pryč. Prej maky plas. Plazem se. Kde jsi? Pryč. Kam jsi zdrhla? Pryč. Kam pryč? Pryč od tebe. Proč? Jsem nechtěla být u tebe. Ale proč ne? U mě máš být. Ne. Máš štít být, bo. Ne. Doufám, že Savitar našel počítač. A Vendo, kde seš ty? Nejsem. Jak jako nejseš? Nejsem nikde. Proč? Proč? Kde seš? Nejsem. Proč nejseš? Když on tam furt blbne u jednoho... A je to tady! Ne! Konečně. Ne. Takže já musím jít zachránit, jo? Aha. Ale nebuď kemper. Nejsem. No, známe. Tak. Kde je? Tamhle. Já si počkám tady. Ne, Vašku, nebuď kemper. No nejsem. Počkej, kde já ho nevidím. Tady běhám do kolečka, jenom že koukám se, jestli náhodou třeba nějakým... Hej, já ho nevidím, ten nahoře, mrazák. Nahoře. Ježišmarja, tady mám takových východů, boha. Všechno musím kontrolovat. Ne, bude v tom druhém. Cože? Cože? Tak. Nemůžu skákat, proč ne? Kam jste? Kudy jste šli? To by se chtělo vědět, co? Jste dementi. Co? My a dementi, prosím. Ano. Ne. Ale musím se pochválit, že jsem ho dobře zachránila. Doufám, že se už nechytne. On tady furt blbne, no. Myslíš, že doufáš jenom? Už tě už zaplesknul co po hlavě. Aha. Už to něj kašlu. Sorry. Najednou. Tak. To slyším dobře. Jo, nebo slyším. Jsem rád. Že jsi řekla, že na něj kašleš. Jo, kašlu. Může si za to sám. Protože teďko jdu po tobě. Nechceš to pokazit, Maki? Ne. A proč ne? Nechci. Proč ne? Protože nechci. Chceš to pokazit, já ti věřím. Že to nepokazím? Ne, že to pokazíš. Nepokazím. A teďka, sakra. No. Známe. Ne, že by se mi to stalo, že o párkrát. Ne. Jo! Ne. Ne, počkej, já jsem tě fláknul. Nefláknul. Mě to udělalo zvuk, jako že jsem tě flák. Jo, to jo, ale nefláknu, no. Ne, ale já jdu stejným směrem. Kam jsi šla? Maki!
Makino! Kudy jsi do hajzu, ale? Dobře jsem tě zmátla, co? To byl můj výkon životní. Ne, počkej, a kudy jsi šla? Já nevím. Prostě jsem někam zahla. Tohle není fér. Nevíš, co? Ne. To je dobře. Já ještě musím ale najít dva počítače, to je úplně na houby. Já o jednom vím. A je to tam. A bože. Ahoj. Ale já si myslím, že jsem se snažila. Jo, snažila jsi se, no. A bože. Nepomohla to. Patvaro. Ježíš. Lidi, já si myslím, že tady to ukončíme, protože to byla fakt dobrá hra, snažila jsem se, jo. Bohužel za to nemůžu, že se mi tady lidi odpojili a jeden tady furt dělal kraviny. Takže byla to hra dobrá. Viď, Vendelina. Ano. Ok, doufám, že se vám to líbilo, když tak můžete zanechat like a když tak poradit nějakou techniku mi. A uvidíme se dalšího videa, takže se mějte krásně a ahoj. Čus.